Jak to mají vlastně muslimové, když se dostanou do úzkých a jak si hovořit pravdu o islámu by mohlo tomu islámu ublížit? Sunničtí nebo šíjičtí. Tam je... Pražští. Spousta muslimů tady kolem pobíhá a vlastně si nemůžou být jistí, že se do toho ráje dostanou, že jo? Ano, Spíš nedostanou. Ne, že by mu konvenovali, ne, že byste prostě byli tak úžasní, že prostě když se objevili před těmi branami Damašku, tak ten biskup otevřel ty brány, protože hej, to je vlastně ono. Jako. Islám byl něco natolik amorfního, neproniknutelného, na jedné straně krutej, na druhé straně uhýbačnej, na třetí straně zbabělej. Můžete nic tajit, už se nemůžete schovávat, že jste vlastně nějaká sekta křesťanství a kde si co si. Takže v podstatě naletí podvodníkům, že islám je podvod, nikdo, kdo je citově vyrovnaný a v pohodě nekonvertuje. Ale u toho islámu je velmi nápadný ten systém. Přišel, vyžral, šel dál. Ale když je člověk jako křivej, takový jako mrzáček, tak mu kulturně cizí není. Jo? On je to je skutečně kult pro zmetky. Ten Mohamed je vůbec jako divný. Ali si na to vysvětluje dílem žertem, dílem vážně, že ten Mohamed byl pravděpodobně škaredej chláp. Jo? A tím pádem jako si nepřál, aby prostě byl zobrazován. Že jo? Já jsem celkem přesvědčen, že se dožiju toho, že budu mít v Mece ten malej stáneček s pivem, kde jako budu se dívat, jak prostě ti Arabové, Arabky nebo prostě ti ex-muslimové tam prostě chodí se dívat na ty památky v těch plavkách, protože tam vedro a dají si to pivo.